Takže ahoj, já jsem Jacob, vítám vás v dnešního speciálního NDRT. Dnes tu jsem s námi, tu můj moderátorský kolega, to sice pan First, a tady zdravím Firste. Ahoj, zdravím všechny diváky u dnešního nového videa. Dnes je tu se mnou právě pan First, protože jsem lehce nachlazen, tak mi dnes jsem se ho sem přizval, aby mi pomohl s komentováním. Jelikož já teď na následující 3 dny pryč, tak jsou na programu naše 3 videa, která postupně každý den vyjde jedno video. Takže dnešní replay tady právě se Škodovkou, zítřejší bitva s Leopardem a nedělní hashtag mým tanky, které bude taky v mé režii. Takže doufám, že se vám to bude líbit a jak říkám, omluvte lehce můj hlas, protože jsem prostě nachcípaný, takže se vám za to omlouvám. Dnešní bitva je zahrána od hráče Petříš, jak je zvykem, tak se podíváme na jeho statíky. Vidíme, že má velmi pěkný staty, což už ho předurčuje k tomu, že ta bitva bude velmi kvalitní. Takže moje predikce jsou takové, že, no, respektive vaše predikce mohou být takové, že ta bitva je velmi dobrá. A určitě vám doporučuji dokoukat do konce, protože je to naprosto skvělá bitva. Takže já pomalu předám slovo Firstovi, který vám tady řekne něco o tom tančíku a můžeme pustit replay. Tak jo, dobrá. Takže, jsme na mapě Himmelsdorf, Petříš sedí v tanku ve Škodovce, je to československá hevina na 7. týru. Je to vlastně druhá hevina tady v Blitzu, tím, že jsem zvědavý, jestli třeba VGčko v budoucnosti bude chtít přidávat i jakoby český heviny do Blitzka. Myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý, protože to jsou docela dobrý tanky. No a řeknu vám teď něco o tom tanku, jinak je, co se týče děla, tak je to velice dobrý damage dealer. Má to 2,5k DPM bez adrenalinu, s adrenalinem to má, myslím, že má 3000, což jako je hodně dobrý. No a teď můžeme si všimnout, že vlastně Petříš si vybírá na této mapě tu levou stranu, respektive zajíždí tady za ty haldowny, za ty halldown pozice, aby mohl jakoby dobře tradovat, jakoby, aby třeba animace ho jakoby neprobily, a protože česká Škodovka má hodně dobrý armor. On prostě, to si za chvilku ukážem, protože vlastně tam bude stát proti Petříšovi, tam bude česká Škodovka, taky 7 vlastně, a co se týče toho armoru, tak je to hodně dobrý tank. Tak, tady tady Petříš vlastně zabíjí to Favo, s tím, že to Favo tam prostě nemělo asi co dělat proti Petříšovi. Za prvý, jako dalo mu 2 rány, ale jinak jako prostě se tam úplně rozpadnou. Jinak tady animáci jako jsou nějak, nevím, buď pušovat, nebo prostě si to rozmysleli, když viděli toho Petříše. VKčko tady, dobře Petříš tady bejtnul tu ránu, jakože ho prostě to VKčko nemělo šanci probít. Ten armor té věže je jako dost dobrý. Jo, on sice může nabít goldy, tady krásně, tady jsme teď konce, ještě to uvidíme, ale ty goldy jako neudělej teď konce zase další bounce. Tady krásně vidíme, jak ta Škodovka je červená, jo. Tady Petříš mohl zkusit tím heatem ten bok té věže, jo, ale vybral si tu kopuli APčkem, sice to dingnul, ale tak v této bitvě si myslím, že to nebude vadit ničemu. Tak, tady další rána na kupulku, parádní. Teď se jako čeká, až si nabije, jako ten reload z toho tanku je fakt jako malinký. Jinak, co se týče ještě děla, tak sice on to má hodně velký jako rozptyl, ale jinak, nádherná rána zase na kopulku, tohle bylo hodně dobře zaměřený. Ještě s vykřičníkem. Tady krásně vlastně využívá to DPM prostě, tady těch 3000 se mu vyplácí s tím adrenalinem úplně perfektně. Jinak 2 minuty plus minus jsou jako pryč a Petříš už má skoro 3,5 dokonce nastříleno, což je jako se 7 v 8 matchmakingu, tak je to parádní. To je prostě, tady točí to DPMko 1-2. Tak, tady si přejel, tady dobrý move, přejel si jakoby k té další haldě, aby prostě nemusel střílet na dálku, protože to dělo jakoby není zase tak dobrý. Ale teď tady krásně ukazuje, teda předvádí to, že vlastně si najíždí na tu haldu, aby víc naklápil ten pancíř. Tady krásný hečinko, krásný, povedený. A tím vlastně, jak najížděl na tu haldu, tak prostě jakoby natáčel jakoby klopil víc ještě ten vrchní plát toho, teda vrchní pancíř, vrchní plát toho pancíře, aby prostě dokázal, aby ho prostě ty animace špatně jako probíjely, no. Jinak tady bych mohl asi předat už slovo Jacobovi. Já děkuji moc, Firste, je to nádherný koment od tebe, takže děkuji, že jsi mě takhle krásně jako zastoupil, když mám špatně, já myslím si, že to diváci velmi ocení, protože to byl nádherný komentář. Tak pěkný killshot tady na tu enemy Škodovku, vidíme, že má už nastříleno 4900 damage a 4 kill, což je na 7. týru úplně nádherný výsledky. Můžeme si všednout, že mu došla APčka, tím pádem už musí střílet hity, to znamená, že si musí dát velký pozor, kam ty hity střílí. Tady je velmi pěkná rána na ten engine deck, plus tady opět jedna rána na engine deck, kdy mu on zapálí, protože hity mají větší modul damage tím pádem. Možná i jako je dobře, že tady ty hity musel střílet, protože díky tomu ho možná zapál, to je spekulativní, ale vlastně celku irrelevantní záležitost, ale i tak ho zapálit tím APčkem třeba nemusel. Takže vidíme, že je velmi pěkná bitva, velmi pěkné výsledky. Podíváme se na jeho medaile, vidíme, že má válečníčka za 4 kg a více, Emendos, to vůbec jako není očen tady, Redley Walters za 5 kg a High Caliber. Myslím si, že fakt velmi pěkná bitva, má tu ještě tu přidanou hodnotu, že to je hráno v rankedech, to znamená, že je to ještě jako těžší o to, jo, když teda ty hráči jako NM byli docela klauni, to byla jako čistě clown fest a to si zase musíme nalít čistého vína. Vidíme to VKčko NM, no tak prostě tam fakt najížděl a nechal se farmit, takže to bylo skvělý pro Petríze, no a NM ta centiák 60 bitev, no takže mu zřejmě rodiče koupili premiáka, co my víme. Pak je tady ta enemy Škodovka, ta zřejmě to měla cementu, takže jak jinak. No a fakt vidíme, že ty enemy hráči jsou docela bídní, jo, jako je to fakt bída a děsběs. Ale prostě to tady těm tam patří. Nemyslím si, že to je úplně štěstí, spíš to je štěstí na matchmaking, ale Petříš to takticky velmi dobře zvládnul, myslím si, že to zahrál velmi dobře a dokázal využít prostě toho, že ty animáce jsou úplně opice a najíždějí tam, tak jak tam jako najížděli. A velmi dobře to dokázal využít, prostě zkrátka dokázal to využít bez zbytku. To si myslím, že je taky důležité umět a promítlo se nám to v těch výsledcích. Když vidíme nějaký jeho tým, tak taky nic moc, až na toho Markovského, tak to bylo fakt bída a děsběs také. Takže na obou dvou stranách si myslím, že to bylo docela vyrovnaný a prakticky tady ta bitva byla jenom o Petrízovi, ačkoliv to byl low tier, takže ono jako tu bitvu fakt potáhal a musím říct, že takticky velmi dobře zvládnul. Dostal pěkný zárobky, když měl to Emendo, takže ono jako 200 000 na bitvu, to premiák, takže pak pěkný zárobky. Jak říkám, pěkná bitva, já bych vám chtěl poděkovat, že jste to dokoukali až sem. Tady to video točíme asi nějakých 30. pokus, teď fakt jako mluvím pravdu, s Firstem jsme se museli hodně natřít na tohle, ale jsme rádi, že jsme to dovedli do nějakého konce už, takže já moc děkuji, že jste se dívali, můžete nám zkusit ohodnotit tady to komentované replay duo, nebo komentované duo, kdy jsou tady jsme dva komentátoři. Je to mnohem těžší na skoordinování těch hlasů, hodně se to promítne v tom čase, který do toho investujeme. Takže doufám, že se nám to bude líbit a pokuste se nám to nějak ohodnotit nějakým palcem hore třeba, nějakým konstruktivním komentářem. A děkujeme vám moc, těšíme se na vás u dalšího videa, které vyjde zítra. Bude to First replay, takže tam je pěkný rozhovor s Firstičem. Takže my vám děkujeme moc, já děkuji Firstovi, děkuji vám divákům, že jste se dívali a přeji vám všem pěkný víkend. Děkuji vám moc. Ahoj.